a potleskem každý tým si dnes zaslouží využít tu atmosféru na maximum a užít si nejenom vystupování na tenhle stage, ale samozřejmě i atmosféru, kterou pro ten tým udělal. Jsou to ty nejmenší dětičky, kterým patří baby věková kategorie a začátek dnešního soutěžního dne. Zpátky do pohádky je název vystoupení, které teď uvidíme. A které pojďte ještě přivítala prosím, tohle je taneční skupina Demo! Kubánský náměstí a doprava, nebo to je jedno buď Kuriel, tady Kubánský náměstí a doprava. Zadním zádu furt jakoby na Kubánský náměstí, jakoby a pak doprava. Tady už vidíš, tady je hokejová závěr a tady vidíš dětí, tak tady přijďte se, zaparkujte někde tady. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it. All hands are over the world. Original King Julian for the dance one. I love how the girls move their body. And when they move their body, you move it nice and sweet and sassy. Alright? When you go, and you don't need no makeup. Original King Julian. When you go, and you don't need no makeup. Original King Julian. Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Fantastic. Which one you want to do like that? When the nice swim in a good thing. Which one you want to do like that? When the nice swim. Fantastic. Which one you want to do like that? When the nice swim. Fantastic. Which one you want to do like that? I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. Taneční skupina Demo! Takhle máme vystoupení zpátky do pohádky byl název vystoupení choreografie, která teď čeká, že se s ní rozloučíte ještě jednou potleskem po té na tohle Demo! Potleskáme! Každá choreografie dneska se snaží ukázat svoje maximum, protože každý tým by dneska